Zdravím vás a vítám u druhého Let's Play ze hry A Blind Legend. Já jsem se rozhodl, že teď, když máme tu karanténu a všechna ta opatření, tak spoustu z vás možná nemá co dělat a já jsem se audiohrám věnoval teď i na blogu a rozhodl jsem se udělat další Let's Play. Já jsem ho hodně odkládal, protože jsem měl vymyšlené takové vylepšení, které vám dodá i trošičku něco vizuálního k tomu videu, ale zatím se mi to z technických důvodů nepodařilo zprovoznit, takže snad ve třetím díle už to bude. Ale myslím si, že audiohry a speciálně tato velice zajímavá, dynamická, akční audiohra se bude hodit. Už to nebudeme prodlužovat, jdeme na to, pokračujeme tam, kde jsme skončili. Naše dcera Luisa se trošku bála, protože nás čeká Brain Eater neboli Mozkožrout. Jdeme na to. Jsme vlastně posledně získali koně, to je teď slyšet. Zdá se, že jo. Bude nějaký most. Podle zvuku. Where is that music coming from, father? Divná hudba, no. Tell me what you see. We are on a bridge, surrounded by fog, and there is a deep ravine beneath us. Takže most, mlha, pod náma hluboko řeka. Jasně, to je slyšet. Is there really no other way, father? Luisa se bojí, jasně, kuň taky. There! Across the bridge! Come closer! Miserable wretch! Go and hide, Louise! Ale on zná moje jméno. Co to za potvoru? No to bude ten Brain Eater, to víme, že jo, ale... Těžko říct, jak vypadá. Zní děsivě. To protect yourself. Press the F key. To víme, štít. You can repel an attack with your shield using the G key just before being struck. If you komba. Succeed, the enemy will be destabilized and you can hit him several times in a row. My totiž můžeme se takhle krejt štítem. Tak, a můžeme se krejt, to už známe z minula. Ale když před útokem zmáčkneme ještě Gčko, tak bychom ho měli omráčit. Jo, a pak ho můžeme sundat několikrát, než se zpamatuje. To bylo jenom jedno. Aha, jsme ho dostali. Super. To bylo rychle. A sakra. No, to nevypadá dobře. A jsme ve vodě. No bezva. Teda kdyby měl nějakou zbroj na sobě, což nejspíš má, jo, tak se obávám, že už by nevyplaval teda trošičku. No, uvidíme. No, jsme naživu. Caroline. Jo, Caroline, to je ta naše žena vlastně, co jí zatkaní. Louise. Where are we? No, kde jsme, no? And the Brain Eater? You killed him. Jasně, že jsem ho dostal. These fishermen saved you. We have been in their village for 2 days. 2 days? Rybářská vesnice, 2 dny. We have to get back on the road. We have to cross the ice mountains and the dry lands to reach the sea. It's the only chance to reach Thork Citadel without being seen. Aha, takže přes hory a nějaký pláně. Moři a po moři, to bude ještě náročná cesta. Ledové hory jsou před náma. No, tak jo. Jo, shiftem vlastně běhám. Režim řeči vypnuto. Pardon. Ale rovně, zatím dobrý. Ej, haranti, pozor, máme se mě sundali. Dobrý, jsi tam někde hraju. Na kousek doleva. A? To nezní dobře. A co to je? These people saved me, Louise. What kind of man would I be to flee? Přesně tak. Zachránili mě, tak jim to nevrátí. Hej.
Tamhle to zní. Musíme po zvuku. Tady se ještě. Pojď ty potvoro. Kde seš? Neřvi. Rychle. Musíme zachránit. Come on then, beat. Pojď ty potvoro, ať seš co seš. To protect yourself, press the F key. You can repel an attack with your shield, using the G key, just before being struck. If you succeed, the enemy will be destabilized, and you can hit him several times in a row. Nevím, proč jsem to říkal znovu. To jo, to bylo fus, to jsme odsud dál. Jo, před náma, já jsem sekal špatným směrem, aha. Jasně. A teď je levo. Není? Se mi to zdá. Jo, je tam vlevo. To se mi líbí, tyhle komba. Sundat ho štítem. Je za náma, co? Kdyby přejet. A před náma, dobrý. Pojďte, jste. Pravo, že jo? Slyším šplouchání. Jasně. Pozdě. Brzo! Uf, to bylo false. Tak, kde budeš? Zase před? If you hear an enemy breathing or calmly growling, it means he's watching you. Do not hit him right away or he will take advantage of your lack of balance to strike back. Aha, takže když vyčkávám, musím vyčkávat. To bylo fout. Pojď. Jasně, že když nás vyprovokuje... Aj! Krejt se, hlavně se krejt. Pojď, pojď ty srabe! Dobrý, sundali jsme ho. A to bylo takový. Na hraně. Uf. How can I thank you, brave knight? This monster has slaughtered my people for many moons. Nobody has ever been able to defeat it. Who are you? My name is Edward Blake. The blind knight. Ha, and this is Louise, my daughter. We must cross the kingdom to free my wife. Thork is holding her captive. Your journey will be dangerous, my friend. In the mountains, beware the marauder. No man has ever survived his archer's poisoned arrows. Bring them furs and food. The king's guards! They're chasing us like hounds. Let's go, Louise. Takže jdou po nás. My jsme se vydali zachránit. Znají nás, Blind Knight. Ty ho poznali. No a musíme do hor a varovali nás před nějakým tam lotrem, zloduchem po Bertum. Tak jo, tak jdeme za nima. Jej, to se to docela sype. Aha, na tenký cestě. Dobře, půjdu furt rovně. A podle mě to mírně doprava. Radši nebudu běhat, to se bojím, že... I když já nevím to. Počkej, teď odběhla někam doprava. A já vím. Je zvláštní, že vůbec nevidíte, že jste na útesu. Jenom podle těch zvuků a podle toho, že nám to řekla. Já nevím, jak já jsem z toho pěkně nervní. Zkusím popoběhnout. Opatrně. Doleva. No, straight ahead. Straight ahead. Let's go. Opatrně. Vždycky řekne let's go, totiž a změní směr. It's straight ahead. Mně přijde, že it's straight ahead. Musí někdy asi levitovat ve vzduchu. Aby nás navedla. Let's go. Doleva šla někam, že jo. Tak se otočíme. Straight ahead. Ještě kus doleva. Je. Straight ahead. To nezní dobře, co to je za zvuk? Let's go. A já se víte. Straight ahead. Straight ahead. It's straight ahead. Já furt mám... Straight ahead. Jak mám ještě zbytky zraku, jak mám furt tendenci koukat, kde je, a ona nikde není.
Yeah. Father! The rocks above! They're falling! Hold on to me! To protect yourself, press F. Jo, to jsem tak nějak instinktivně asi čekal. Co jinýho, F-kem se vždycky bráníme. Bang! Au. To mi asi udělal důlek do štítu. Ještě? Bude něco? Okay. Are you all right, Louise? No, father. I was so afraid. Let's get out of here, okay? The path is widening, father. This way. Ah, stezka se rozšiřuje. Tak nevím, jestli už můžu běhat bezpečněji. Zkusíme to. Let's go. No, no, po zvuku to úplně nevypadá. Straight ahead. Straight ahead. Let's go. It's straight ahead. Straight ahead. Straight ahead. No, ty orlové tady, ty jo. Nenaznačuju úplně. Trošku doprava se. No, ale když straight ahead říká, když je to mírně šikmo, no, když to není jako moc, tak... It's straight ahead. Let's go. Když řekl, že říká straight ahead, tak... Jako... Straight ahead. Jste trošku bojím, ty jo, furt těch útesů. It's straight ahead. Každopádně, když tak jako tady chodíme po útesech, tak vám můžu poděkovat. Za úžasný ohlasy. Co to je? Tak teď nemůžu. Hej! Aha, ty dáme na jednu ránu. Tak ani nemusím kombit, ale jo, je to jednodušší. Pohoď. Nějaký divoký psy. Fous, uf. Tak. You can't cross strangers unless you have gold. Out of the way, thief. Zloději. Nechtějí nás pustit. Go to hell. You great big ugly girl. Spapni. I'm open. Here, you blind. Spapni. Can you help me find it? Oh no, you can't, cause you're blind. Ježiš, no jo, tak se přestaň smát a pojď si pro ránu, ty. You got me, brave knight. I'm dying. No, I'm not. I'm fine. Hele, pojď si pro ránu. Come on, you son of a bitch. Hello. If the enemy provokes you, it means he's trying to anger you. Do not hit him right away, or he will take advantage of your lack of balance to strike back. Jasně, on nás provokuje, aby jsme zaútočili. Ale my... Toho můžeme využít. Toho můžeme využít. Pozdě zase. Já mám tak si ukázat, že když po něm zaútočíme brzo, on zaútočí, my se můžeme kryt a rovnou točit znova, ale chce to rychlost. A teď to není to. Pojď. Au, zmetku. Pojď. Ono to hodně vyprovokovat v podstatě, no. Hurry, Louise. The ice mountains are vast. We've hardly climbed the first hill. Aha, to byl teprve první kopec, jo. Loading. Tak přelezem ještě druhej. To bychom ještě mohli, ne. Jo, ještě kousek popojedem. Já vám poděkuju za úžasný ohlasy na velikonoční video. A, už vidí vršek. Výborně. Tak jo, nebo vrcholek. Půjdu pomalu. Jdem ve sněhu nebo v něčem, tyjo. No ale jsou to Ice Mountains, jo, ledový hory, no. A moc vám děkuju, protože to bylo fakt superový, tyjo, hlasně na to velikonoční video. A jsem rád, že se vám moje virtuální pomlázka líbila. A... Doufám, že oceníte i další tvorbu, kterou tu mám. A jsem rád, že... Ještě kousek doleva. Jsem rád, že se vám to daří. Dobrý, popoběhneme a uvidíme, co nás čeká dál v ledových horách.
se nějak nebojím. Neřekl jsi to. Be careful! Above us! Get down, Louise! Jo, to je nějaký lítající potvorák. Kde seš? Kde skončíš? Vepředu? Nefungoval štít chvíli. Tyjo, on útočí hrozně rychle. A nestíhám. Zasa. Tak, teď jsem osudil štítem. Pojď, kde seš? Levo. Levo, vejď, pojď. Ha, ta byla dobrá. Pojď. Pořád vlevo. No, už dýcháme zrychleně. Ty hit pointy už. Are you all right, Louise? Yes, father. Just that. We'll never make it. We've been walking for days. Danger's all around us and I'm so cold. Ztrácíš víru. Be brave, daughter. Drž se. Think of your mother. Nebuď paravka. She needs us. And I need you to be my eyes. But father. The Marauders, men. I can't see them, but I can feel their presence. Hurry, Louise, we can't stay here. Taky dobrý, oni neví. Stejně u nich ví. Ještě jo. Už nám ty hitpointy ubývají, to není dobrý. To je dobrý, že slyšíme hodně jak dupe. Don't panic, Louise. We have to get over. Look around you. Isn't there a cave? There. I can hear the wind rushing through it. Eskine. They're coming, father. Quickly. Tak teď rychle. Straight ahead. A budeme se zdržovat. You're really close. Let's go. Já jdu za krokama teď, no hlavně doleva doprava. That's it. A jsme ve skyni. Dobrý. Tak, to se podařilo. My jsme mohli projít ještě jeskyni. A nebo víte co, nebudeme to protahovat. Pro dnešek si myslím, že by to stačilo. Já doufám, že se vám tenhle let's play líbil. Příště nás čeká zase další kus cesty a bude tentokrát dramatický. A myslím si, že to bude hodně, hodně zajímavý a je to jedna z nejtěžších pasáží, jedna ze dvou nejtěžších pasáží hry. Takže se máte rozhodně na co těšit, možná i na to, že se mi podaří u toho natáhnout brka. Příště projdeme jeskyní a uvidíme, co nás čeká na druhé straně a co se bude dít dál. Já vám ještě jednou děkuji moc za ohlas na tohle video, pokud se vám líbilo, dejte tam palec. Já doufám, že do příště už budete mít i na co koukat, že tam nebude jenom strohej obrázek, ale i něco zajímavého. Ale musím to ještě skonzultovat se svými techniky. zejména prostě s kanálem Falling Fox, který je na ten gaming zaměřený, takže pokud chcete nějaký videohry, tak se tam mrkněte. Dávám pro tentokrát odkaz do popisku. No a uvidíme se, nebo se uslyšíme zase příště. Podporujte mě dál a doufám, že u nějakého dalšího videa zase naviděnou. Ahoj!